Muzeu zadrží neschopné lokomotivy polské a švédské výroby. Po návratu zakotvila na další desetiletí v Žlině s krátkou výpomocí české přebové, kam byla zapůjčena pro potřeby elektrizace železnic v Praha. Po následné poškození v roce 1976 a následné opravě byl vozitně dva všechny kopem. Kromě toho byl z vozita odebrán vozitný plastický pás v skříně se šipovitým zakončením na čelech. Pás byl totiž jako u jediné lokomotivy vyroben z dubového dřeva a působení vnějším vlivům po něho docházelo k výmově a odrzí střední první. Rozpočí výstavbu MDC Bratislava RP, či zejména jejího...